dneska slíbila, že vlastně budeme mluvit o nejdůležitější čakře, kterou máte a nosíte ji v sobě. Tato čakra je skutečně velice důležitá. Existuje strašně hodně civilizací minulých, které žily na planetě. A tyhle civilizace v různých odměnách mají podobné legendy, které jsou skutečně pravdivé. To nejsou, prosím vás, pohádky. To jsou skutečnosti. A legenda vlastně univerzální, ten průřez, když se budu dívat, povídá o tom, že Bůh chtěl, aby my, zrození v těle, jsme si ho našli zpátky, aby jsme si vzpomněli. A protože člověk dokáže hledat skutečně všude, pod vodou, pod zemí, ve vzduchu a dostane se jednou i do vesmíru, takže ten klíč k těm všem vědomostem, ten Bůh chtěl ukrýt na místo, kde by to toho človíčka nenapadlo. Že nemusí cestovat po celém světě. Zkuste si vzpomenout na příběhy pana doktora Tomáše. Ono by byly skutečně pravdivé, úžasné, kdy ten hledač pokladů jde hledat po celém světě a přijde jakoby až k tomu moudrýmu muži nebo jogínovi a tomu řekne, proč si chodil celý svět, když ho máš vlastně u sebe doma. No? Takže tenhle ten klíč, ten Bůh nám skutečně vložil do našeho srdce. A dokud ten člověk hledá ve vnějším světě, on ho nenajde. Máte všechno, prosím vás, v sobě. Všechno, co potřebujete vědět, je ve vás. A dostanete se tam jedině skutečně přes lásku. A tato čakra je skutečně nejdůležitější. A řeknu vám proč. Já si tady půjčím malej kelímek, toho tuhletu flašku třeba, jo? Už jsem vám řekla, že když se narodí bytost poprvé do lidského těla, začne vzrůstat život po životě její hadí síla, která vyjíždí na sklonku každého života, tak uvědomte si, že vaše tělo nebo člověčí tělo je tato petláhev. Pokud ji naplníme tekutinou až úplně po okraji, tak to je ego, které se v prvním životě také zrodí, aby nám pomáhalo vhánět nás do našich zkoušek. Aby jsme se dívali, aby jsme tady něco dělali, aby jsme se učili. To je ta tekutina. Jo? Akorát nahoře, uprostřed toho ega, je božská jiskřička, jedna malinká. Já vždycky říkám, aby to nepřeteklo. Je tam zkrátka trošku vzduchu. Jenže následuje zrození po zrození a tak, jak vzrůstá hadí síla, vypařuje se vám to ego, prosím vás. Je to úplně stejné. A člověk teprve až poprvé v prvním životě doleze sem do srdeční čakry, tak je stav na této láhvi ten, že je polovina tekutiny, to znamená polovina ega, a polovina vzduchu, což je polovina Boha. A v tomhle okamžiku ta bytost poprvé v prvním životě zažije, co je to láska. Do té doby to nevěděla. Ona si jenom myslela, že miluje. A ty životy, věřte mi, bez lásky jsou neuvěřitelně obtížné. Tam to ego samozřejmě převažuje. Jenže tímhle vývoj nekončí samozřejmě. Následují další životy, které samozřejmě zvyšují úroveň božství. To znamená, že ta tekutina se pořád odpařuje, až se dostanete takhle sem pod 6. čakru vývojově. A tehdy se začne dít něco, k čemu my se dostaneme až právě pod tou 6. čakrou. Jenom jsem vám chtěla předeslat, ještě než se k tomu dostanu, že de facto od té prostřední čakry, která je nejdůležitější, se vám najednou začíná stávat to, že toho vzduchu je tam víc jak polovina. To je, prosím vás, charisma člověka. To znamená, že vidíte, že za to charisma ten člověk nemůže. On ho sice má, nepatří mu. Je to Boha. Je to Bůh v něm. Ego už je menší než polovina. A my samozřejmě budeme pracovat pod 6. čakrou v pozdějších dobách, za hodinu, za 2, aby se vám vysvětlila, co se potom děje při odložení úplné vůle. Ale než se tam dopracujeme, tak vám musím dovyprávět
čtvrtou a nejdůležitější čakrou. Vy jako člověk si vždycky připadá, že je tady. Jo? Když já jsem byla malá, jsem se narodila v ještě hluboké totalitě. Tatínek vždycky říkával, mysli, tady bydlíš. Neměl pravdu, jo, pozor. Ne, vy jste skutečně bytost, která je oživovaná paprskem v duchovním srdci. Duchovní srdce je oblast takováhle, je to vaše centrum. A jestliže člověk řekne já, tak si přesně, aniž byste si to uvědomovali, píchnete na jedno jediné místo. Jestliže si píchnete o centimetr jinam, tak už víte, že to není ono. To místo skutečně je specifický. Kde ho najdete? Tam jste skutečně vy. Jo? Tohle místo není střed vašeho fyzického srdce. To s tím nemá vůbec nic společného. To je skutečně váš duchovní střed. A v tomhle duchovním centru s vámi, jako s paprskem oživujícím toto tělo, se narodí takzvané vásány. Vásány jsou vlastně závislosti nebo nedokonalosti, které jste ještě v minulých životech si nestihli ujasnit. To jsou věci, které vás ještě svým způsobem trápí, protože na ně reagujete samozřejmě v egu a učíte se. Ale ty vásány jsou pro vás nesmírně důležité. Teď vám ukážu proč. Zdánlivě odběhnu. Ano. Já jsem vám ukazovala včera mystickou rovnici, kde vlastně jste viděli, že Bůh rovná se člověk minus ego. A zmínila jsem se o tom, že ego je vlastně božské, tady je to vidět. Jo? Jedna strana rovnice se rovná druhé straně rovnice. Protože jsem říkala, že člověk, který bude považovat ego za špatné, skutečně neví, která je, prosím vás, a bude dělat spousty omylů. Ega se nezbavíte tím, že s ním budete bojovat. To není. Vy mu musíte rozumět, tomu egu. A abyste mu porozuměli, tak je důležitý tenhle obrázek. My tady, lidé, se rodíme do našich hmotných těl, do takzvaného projeveného světa. V projeveném světě je hmota a my žijeme v té hmotě. To jsou ty naše těla, ty naše skafandry, jak jsi říkal správně. A de facto ten náš postup v tom středním kanálu život po životě se odehrává mezi neprojeveným a projeveným světem. V projeveným, já jsem to tady otočila, prosím vás. Tady je neprojevený, jsem povídala. Tady je projevený, v tom my žijeme, a neprojevený, tam odcházíme a odkládáme tělo. Jo? Ale oba dva světy, i projevený, i neprojevený, tvoří součást hmotného světa, do kterého se rodíte učit se. V prvním životě, když se tady narodíte poprvé do lidského těla, vy se narodíte do první úrovně. Každý ten svět, i projevený, i neprojevený, prosím vás, má 7 úrovní. Vidíte to? Máme 7 čaker. Takže stejný počet úrovní i v těchto světech. A vy vždycky patříte vývojově do určitý fáze, protože i ta fáze má svoje vibrace. Zkuste si představit sklenici ze 7 částmi a ta hustota se bude měnit. Jo? Je to něco podobného. Podle vašich vibrací, které vy tady vlastně získáte v tom hmotném světě, když umíráte, tak se odložíte fyzické tělo a jdete sem v prvním životě. Ale vracíte se zase sem a zase do první úrovně, protože když si rozdělíte na 7 částí zhruba 500 životů, tak vidíte, že těch životů je skutečně hodně. Jo, to je takových zhruba 70. Ono se tak různě mění, které žijete v jedné úrovni. Takže my tady kmitáme tělo bez těla, tělo bez těla, tělo bez těla a teď se takhle vracíme. Až jednoho dne se stane, že jste v posledním životě. Už jste skutečně produchovinili to svoje tělo, o kterém jste se učili celá
celá skutečná dlouhá léta, tisíce let. Jste se vraceli a už máte úplně, ale absolutně minimalizované ego a dojdete za svého života k takzvané mystické smrti. To znamená, že ten mystik umírá zhruba tak třeba 20 let před skutečným odložením svého těla. Je to ta samá smrt, prosím vás, která normálně potkává běžně lidi, když odkládají svá těla. Akorát, že tato smrt je poslední, proto se jmenuje mystická. A ten člověk pak ještě tady dožívá. Lidé potkávají na ulici jeho tělo. Vidí ho živého, ale tak to není. Ten člověk je mrtvý, prosím vás. On žije jenom Bůh, on září. Tady na planetě žije spoustu bytostí, které jenom dozařují určitá léta, aby vyrovnávaly aurické vibrace naší planety, protože vidíte, co se všechno děje na planetě a i ta planeta musí být v harmonii a mít určitou celkovou vibraci. Jinak by se to zbortilo. Tohle je zákon celého vesmíru. Takže tyhle lidé jsou strašně důležití. I když by zdánlivě nic nedělali, tak jejich práce je skutečně gigantická. Jo. Oni rozsévají klid kolem sebe. Vzpomeňte si na pana doktora Tomáše, jako takovému člověku se podívat do očí nebo na ten obrázek, to vás naplní takovým klidem a mírem, takovým vděkem, že taková bytost existuje. Takže a teď nastává důležitý okamžik. Ten člověk přijde po těch 20 letech už k tomu, že si odloží to tělo a on skutečně jenom někde se třeba posadí do křesla, z toho těla pohodlně odejde. On projede do své úrovně neprojeveného světa a teď. Tohle je důležitá, prosím vás, hranice. Tady vám objasním, proč vaše ego je božské. Prosím vás, tuhle hranici obsluhuje neuvěřitelně veliká, šíleně veliká energie. Tato energie se jmenuje Satan. A Satan je jeden z nejkrásnějších božských archandělů. Není zapotřebí se ho bát. Já pak vidíte, tady mám připraveno, že vám budu povídat o Bibli, abyste tomu rozuměli. Protože Bible je kniha, která píše samozřejmě pravdy, ale vždycky jenom částečné pravdy, protože tak, jak se lidstvo vyvíjí a jak ubíhají jednotlivé platonské měsíce, tak se vyvíjí samozřejmě naše pravda. Takže lidé a lidstvo smí v jednotlivém platonském měsíci pouze vidět částečnou pravdu. Abych vám to objasnila, musím vám vysvětlit, že lidé v současné samozřejmě Bibli, která už teď končí, teď se bude psát nová část, inspirovaný vědou, až se udají věci, které se mají dít. Tam se píše, že Satan je negativní a že bojuje proti otci, že je to síla jako černá, zlá, tmy, proti světlu. Tak to prosím vás není. Satan je úžasný, nádherný archanděl, který z lásky k otci odložil svoji všelásku, jako mají ostatní archandělé, to jsou obrovské energie. A on ji vyměnil za sebe lásku, slyšíte, egoismus. A hlídá tuhle rovinu. Protože tahle rovina odděluje božský svět od neprojeveného. Kdyby on nebyl, tak propustí tyhle bytosti, které ještě mají ego, nad tuhle hladinu. Zkuste si představit takového anděla, který má ego. No to je nesmysl, že jo? To nastal neuvěřitelný chaos energií, to není ani možné. Jako. Takže vidíte, že to není tak, že by Satan bojoval s Bohem, ale Bůh je všechno. To je to, co jsem začínala vlastně první větu. A on mu slouží. Jestliže vy v posledním životě budete dokonalí, už jste došli osvícení, pozor, i osvícený člověk, těch 20 let, když tady bude prožívat, musí ještě mít malinké ego. Planeta nemá vibraci takovou, aby tady udržela člověka a bytost bez ega. Ten člověk by okamžitě umřel. Takže i ti osvícení lidé
si ponechávají nějaké drobnosti. Někdo kouří, někdo chodí na sladké, jo, někdo nadává. Třeba, jo, ale pozor jenom tak. A těsně před smrtí, než ten člověk má odejít, odložení toho skafandru našeho, kterým tady žijeme, tak ten člověk to odloží, tuhle svoji vlastnost a odchází velice lehce. To je to, co ho tady drží. Prosím vás. Takže, jestliže vy v posledním životě budete dokonalí, přijdete sem, stoupnete si před ten jeho nejvyšší tribunál a on vám dá pár otázek. A vy ještě budete třeba chtít za všechny ty věci, co jste tady pro ty lidi udělali, jenom poděkování. Tak vás šoupne ještě do jednoho života, abyste si pro to poděkování přišli, protože si to zasloužíte. To ještě chcete vy. Ne. Odsaď odejde pouze skutečně neegoistická bytost, která dělá vše ve prospěch celku, neboli Boha. Boha v mě, Boha v sobě. Tohle je dokonalý, prosím vás, stav. A teď, abyste věděli, jak to v praxi vypadá, už jsem se zmínila o tom, že vy tady máte ty svoje vásány. To znamená nedokonalosti, které jste ještě nevyčerpali. Třeba budete trošku žádlit, nebo trošku neodpouštět, nebo trošku se zlobit. Jo? To jsou věci, které ještě nejsou úplně vyčištěny. Jo? Ty jsou tady, v tom duchovním srdci. To je záznam, který vám určuje, co se bude dít a z čeho budete zkoušeni. A on tady, ten úžasný černý pán, má nádhernou tvář. Šlehne energii na tyhle vaše vásány. V praxi to znamená, že tady po ulici, před vaším magistrátem, nebo jak tomu říkáte? Jak tomu říkáte? Úřadem. Půjde zloděj, uvidí vaše auto a on, protože to bude zloděj, ještě mu ty cizí věci nejsou zase tak cizí, a v něm se ozve. Ukradnu to auto. Jak to, že ona ho má a já ne? Já na to mám přece taky právo. Já nemůžu být celý život chudej. Svět je strašně nespravedlivý. Ten člověk ještě není ve stavu, prosím vás, aby věděl, že v něm je malé já, neboli jeho nepravé já, ego, a že v něm je božský hlas, což je vaše svědomí. To je takový ten hlásek, který říká, nedělej to blbě dopadne. To bys nechtěl, aby ti dělali druzí. On to neví. On si myslí, že oba hlasy jsou tam. A on jde a to auto ukradne. Tady vidíte, že ten člověk za to nemůže. To je ve fázi třeba ukradení, ale je to samé ve fázi zlosti. Všechno, co vytváří ego, prosím vás, a dělá vám to druhý člověk. Nedělá vám nic druhý člověk. Jeho skutečná realita je Bůh v něm. Dělá vám to vaše ego, to je tenhle černý pán. Ale bohužel ten člověk, který mu podléhá, si tohodle malého já není ještě vědomý. Jestliže tohle budete žít, budete cítit jenom nesmírný soucit s tím člověkem, co dělá tyhle bytosti. A dělá to svýmu okolí. On neví, že ho to dožene. A neví, že ve vás je ten samý Bůh jako v něm a že tady se píše karma a že ho to někde dožene. Nevracejte mu to vy, prosím vás. On mu to vrátí samozřejmě někdo jiný, protože tím karmickým zápisem, který si ten člověk vytvoří, si k sobě přitáhne někoho. Kdyby vy jste mu to udělali, tak zase vy máte karmu, kterou vám přijde vybít někdo jiný. To je skutečně jako indiáni na váleční stezce, rána za ránu. To už jsem včera ukazovala na těch 3 fázích, kdy my tady se vybíjíme a je to zbytečné. Takže já, když jsem teda tady promluvila o tom, kdo skutečně Satan je a kdo vytváří tady vlastně to zlo, tak si můžete představit, že vlastně planeta, aniž by to ty lidi věděli, jsou de facto v uvozovkách tak trošku schizofrenní. Oni
oni mají v sobě dva hlasy. Někdo i víc těch hlasů, skutečně, protože sem tahá i bytosti svýma záštěma z jiných dimenzí, ale to už jsou entity, o tom už se nebudu zmiňovat, to bychom tady byli do nekonečna. Tady jde o ten základ toho vašeho skutečného já, což je dobro a láska. A toho negativního já, které ve vás žije. Prosím vás, v každém člověku tady, v tom osvíceném, se občas ozve hlas negativity, neboli ega. Nereagujte. Nedohadujte se s ním. On je hrozně mazaný. Zkuste si představit, že třeba ty budeš nad já a já budu ego. Jo? A já jako ego přijdu a řeknu ti. Něco mu uděláme. To je pěkný parchant. A ty jako Nadia, když budeš mlčet, super. Já párkrát blafnu a pak stichnu, že vím, že mě nikdo neposlouchá, jo? Ale když to nevydržíš a řekneš, ale ne, on je hodnej, on už lidem pomáhá. A já, jak hodnej, ty si nepamatuješ, co udělal tamhle na ložce a už tě tahám, už tě lamařím, jo? A on je neuvěřitelně dokonalý, protože on je v nás všech. To samé jak to božství. Oni spolu totiž spolupracují. Jo? Takže nenechte se, prosím vás, strhnout. Nenechte se strhnout na šeptávání toho chtění, abyste někomu nerozbourali život. Abyste někomu neublížili. No, neposlouchejte ho. Budete mít úžasný v sobě klid, když budete čistí. Nechte tam žít Boha. Jestliže poslechnete jeho, toho učitele, on je skutečně veliký učitel. Před v červnu roku 2008 v noci ke mně přišel, uklonil se a dal mi 3 otázky. Ty otázky si jednou vyslechnete sami, až přijde. Chodí v noci, má nádhernou tvář, není zapotřebí se ho bát. On si čistých lidí, prosím vás, váží. A spíš skutečně musí trénovat ty, kteří ho poslouchají a jdou slepě za ním jako beránkové. On je tady ve službě pro otce. Není to tak, že by byl plný nenávisti a neuvěřitelných věcí, které se dějou. Ty filmy, které tady všude jakoby lítají a popisují satana jako skutečně neuvěřitelnou věc, ty nemají pravdu. Ale pravda je dočasná, to už jsem vám říkala, a je dobrá. A já vám teď ukážu, proč to tak je. Stvoření. Když před mnoha miliardami let byl samozřejmě velký třesk, tak z jednoho bodu vzniknul celý náš velký vesmír. A to už samozřejmě víte, že ten vesmír, protože se pohybuje, on se rozpíná. A když se něco rozpíná, to znamená, že se to musí zvětšovat jakoby do spirály. A ten vesmír je složený z neuvěřitelného množství menších vesmírů a ty mají zase svoje podsložky. A galaxie a hvězdné prostory. A všechno je to skutečně obrovské vesmírné tělo. A my v naší části vesmíru, ve kterém jsme, což je úplně nepatrná část, to je taky jako vlastně velká jedna. Si představte, že ten vesmír, on se pomalu otáčí, to je ta spirála, jo? Ona nejde takhle jakoby v place, ale skutečně takhle se rotuje jakoby ven, jo? To se točí. A tahle ta celá spirála, my jsme někde, zhruba když se podíváte na ten celkový náš kus, tak jsme někde tady jakoby od centra. Tam je někde naše planeta s tou naší oběhovou soustavou sluneční, kterou tady máme. A tak i v tom se samozřejmě točí. Ale celý ten náš kolos, který se takhle pomalu otáčí, ten, než se otočí takhle do kolečka, do stejného, nebo téměř proti tomuhle stejného se říká, ale není stejným, že on je tady předtím, že jo, do rotace. Kolem do kolečka ten jeden objekt, tomu se říká, prosím vás, platonský rok. Ten platonský rok, on trval teda víc, aby se mi to dobře počítalo, já vždycky říkám 24 000 let, není to tak, prosím vás,
je to zhruba kolem 25 000 let. To přesně měli spočítaný májové. Já tady nejsem proto, abych házela přesné cifry, abyste to měli v hlavě, to je nesmysl. Já vám potřebuji vysvětlit základy obecní, abyste si o tom udělali nějakou představu a hlavně, abyste se nebáli, prosím vás. To znamená, že když ten platonský rok rozdělíte na 12 dílů, jako ten koláč, tak vidíte, že jeden ten úsek, ten písek, je vlastně platonský měsíc. A teď si uvědomte, my jsme teď žili v rybách za Ježíše, jo, těch 2000 let zhruba. A najednou po rybách víte, že by měl být beran. Ale on není. On je vodnář. Ano, prosím vás, je to proto, že jarní bod celé otočky tohoto kolosu ještě musí být v určitém poměru s naší sluneční soustavou a hlavně s naší planetou. A naše planeta, víte, že obíhá okolo Slunce, ale její osa není rovně, ta je takhle natočená. A navíc ještě, když je tak natočená, tak špička dolní de facto naší osy je v jednom bodě a ta horní opisuje malý kroužek. Takže ta planeta se tak jako vrtí, jo? Ona tak jako tancuje kolem toho Slunce. A to Slunce zdánlivě stojí. Už vám může být jasné, že když se vesmír rozpíná, takže to Slunce, který stojí, vlastně jede ve zdviži, tak proto my počítáme vlastně na naší planetě takový pomyslný čas, kdy sice jednou za rok to Slunce oběhne do stejného jakoby bodu, ale není to stejný bod, protože to Slunce s náma vyjelo vlastně výš, jo? Takže proto ty rotace, abyste jim rozuměli. A talento natočení téhle naší osy právě vychyluje odpočítávání těch platonských měsíců retrográdně, neboli zpětně. Takže beran, který by měl být správně po rybách, teď byl před rybama. A protože lidstvo se vyvíjí a vždycky dostane úkol pro ty 2000 let, tak před těma 4000 lety, když byl beran, tak se narodil přinašeč, neboli avatar, který se jmenoval Mojžíš. Já už jsem se včera zmínila, že nejsme trošku lepší zvířátka. Emocionální kocienty dětí, které se teď budou rodit a rodí se, prosím vás, jsou teď kolem 240, ještě nedostihují Ježíše, který měl 350. Ale přesto ty děti už budou dělat neuvěřitelné věci a vy neuvěřitelné věci. Já možná, když budeme mít čas, vám budu vyprávět moje zážitky s dětma. Jsou neuvěřitelné. Jo? Takže ten Mojžíš, lidstvo bylo nevyvinutý, bylo to téměř zvířecí jakoby, hladina. Bylo tam ještě hodně sodomie, tam vztah sexuality mezi lidmi a zvířaty byl skutečně ve velké míře ještě možný. V téhle době ten Mojžíš od otce musel dostat 10 přikázání. Ještě dnes, po 4000 letech, se podívejte ven, ještě dnes ty lidé, kteří nejsou schopní žít podle těchto základních 10. Lžou, kradou, smilnějí, dělají věci, které vlastně to lidstvo dostalo jakoby úkolem, aby se trošičku zharmonizovalo a trošičku se dostalo v tom svém lidství někam dál. Za 2000 let přichází ale další fáze a to jsou ryby. A rodí se Ježíš. A ten přináší úplně něco jiného. Ten, kdo z vás četl Bibli, tak vlastně zjistil, že ten starý zákon je oko za oko, zub za zub. Tam skutečně se to jenom mydlí. Zleva zprava, zepředu ze zadu, zkrátka samá zášť, samý boje, samý války, samý utrpení. Ale Ježíš přináší další úkol pro lidstvo, prosím vás. Lidstvo dostalo za úkol během těchto 2000 let, které byly, ukřižovat svoje ego
neboli emocionalitu a logiku, vidíte, to je to, co vás učí, na břevnu prostoru a času. Vidíte to? To je ta přítomnost. To jsme dostali za úkol od Krista. Mnozí tomu nerozumí. A už když se díváte tady na toho človíčka, budete vědět, jaký množství lidstva tomu nerozumí. Na planetě žije zhruba 7 miliard lidí. A když rozdělíte podle čaker, tak zjistíte, že jenom 1/7 lidstva je připravená přemístit se do vodnáře. Pozor, všichni jsme nesmrtelní. I ti lidé, kteří o tom neví, co vám to říkám. Jenže planeta teď vyjela po otočce, vidíte to, do většího světla. Končí nám Kali Yuga, to znamená utrpení noci. Ta polovina otočky je vždycky jakoby ve tmě a polovina je ve světle, prosím vás. Takže spoustu tisíc let to lidstvo prožívá drsnější věci a pak zase je to lepší a zvedá se kulturnost a emocionalita v tom smyslu pozitivní, samozřejmě, v tom cítění, jo? V tom splynutí do jednoty. Takže vidíte, že každý přechod do dalšího následujícího platonského měsíce je hodně těžký, protože lidé jsou prozkoušení. Kdyby se píše, a píše se tam hodně věcí zajímavých, a spoustu lidí nerozumí. Kdyby se píše, že v tuhle dobu bude skutečně hodně drsno, jo, za těch 2000 let po Kristu, že budou záplavy, že budou války, že se budou dít strašné věci mezi lidma, protože Satan vzrůstá, jeho síla, ano, on musí ty lidi prozkoušet. Jak byste pochopili a věděli, že umíte odpouštět, když by vás nikdo nepřišel, prosím vás, prozkoušet? Je to pro vás dobré. Zase jsme u té geniální věty, že vše je dobré. Jestliže ale jste prozkoušení, a ty zkoušky jsou skutečně těžké, a zvládnete to, že se uklidní, vy projdete takzvaným sítem do vodnáře. Ti lidé samozřejmě ostatní tady dožijou své životy tak, jak mají ve 3. dimenzi, i když vy vedle nich budete už tvořit, budete v 5. dimenzi, budete vlastně, aniž by oni to pochopili, vedle nich tu hmotu ovládat, oni v pohledu na vás si budou myslet, že máte zkrátka štěstí, ono si to jako jinak neumí vysvětlit, toho člověka. A tam budou třeba prozkoušeni v závisti nebo v nějakých jiných emocionálních negativních pohnutkách, ale to už je jejich samozřejmě věc. Sem už ale vidíte, že není při pohledu na tenhle obrázek být důvodným pocitem být pyšný, není na co. Uvědomte si, že nad námi je pozor. Tam jsou lepší bytosti v uvozovkách, vyvěrnější, kteří umí jiný věci. A ty vodnáři, který teď ty děti se rodí dokonalí sem k nám, to jsou ty děti, které jsou skutečně jiný, oni jsou indigoví, že jo? Jsou různý jiný. Ty děti už se narodily ve vodnáři. Oni vidí věci, které vy vůbec nemáte šanci. Vy jste ta poslední doplňující 7. část toho nastávajícího vodnářského měsíce. Je to skutečně dokonalý. Já budu opakovat příběh, který vy jste už slyšeli s tím chlapečkem malým, který se mi stal v Teplicích v Pinokiu, to je cukrárna. Mám kamarádku, která má malého chlapečka, letos, ono to už je pár let zpátky, dneska už je 8 lety, ale když mu byly 2 roky, tak jsme spolu byli dopoledne v pátek, že to už nepracuju, odvezu práci z laboratoře a měli jsme spolu sraz 10 hodin na kávičce, na terasce a pro malýho, že koupíme zmrzlinku. A ta terasa byla úplně prázdná, protože to bylo dopoledne v 10. A byly obsazeny jenom 2 stolečky. My jsme tam seděli a vedle nás byly 2 maminky s 2 dětmi. Chlapeček asi 3letý a pak miminko, batole, který sedělo v kočárku a jedlo nějakou sušenku.
A teď já povídám, takhle měla jsem je vlastně periferně od sebe. Povídám si s tou Dášou a najednou jsem se otočila při té řeči, protože ten náš Marek odbíhal k tomu chlapečkovi a furt tam něco jakoby s ním řešil. Jak jsem se otočila, tak jsem viděla, že ten kluk 3letý takhle na mě třeštil oči. A mně bylo jasný, že ví, kdo jsem. Děti poznají samozřejmě člověka, který patří na všechno. Tak jsem řekla tý Dáše, hele Dáši, dopij rychle. Je to průšvih, protože ten kluk ví, kdo jsem. A já mám pocit, že bude mluvit. A teď ty maminky si povídali, řešili něco. Načež ona odběhla přes ulici, tam je to takhle přes ulici, na zaplacení. Já jsem šla pro toho Marka, odchytala jsem ho, jenže to bylo ve chvíli, kdy on hračku nějakou, kterou si půjčil od toho kluka, takhle dával na stůl a ona mu upadla. Tak jsem tu hračku takhle sebrala a podala jsem ji tomu klukovi, který byl nejblíž. A on pořád třeštil oči a řekl, děkuju, pane. Načež ta maminka. No, když jsi blbej, když ty paní říkáš, pane. Teď jsem si říkala, teď mu musím nějak pomoct, že jo. Tak jsem se usmála a říkám, to nevadí, viď? Ano, pane. A to už ta maminka třeštila skutečně oči, to bylo šílený. Já jsem pofla Marka a když jsme došli, to bylo ještě 150 metrů takhle na roh, než se šlo jakoby do jiné ulice za rohem, tak jsem se otočila. To dítě stálo, pořád koukalo za námi a podcházíme. Ty děti jsou neuvěřitelné, prosím vás. Oni jsou živoucím Bohem. Vědí. Hrozně moc vás naučí. Zkuste pozorovat svoje vnoučata a svoje děti. O čem si povídají. Vás neuvěřitelně naučí. Takže, tady vidíte, proč teď v normálním, v tom 2000letí, prosím vás, to nejde, abych vás urychlovala tak, jak teď to můžu dělat. Ale já jsem byla vycvičená otcem, abych v tuhle dobu, já to vlastně dělám od roku 2000, kdy mi to otec dovolil být jakoby na veřejnost, alespoň v soukromí. To znamená, už si k sobě brát lidi, dělat jim výklady. Za tu dobu mnozí, to jsou stovky lidí, se změnili do neuvěřitelné výši, protože to boží tělo vysílá prvky jednotlivý buňky, aby takhle pomáhali lidem. To boží tělo se, prosím vás, vyvíjí a je dokonalé na svém vývoji. Jste připravovaní na příchod. Nebojte se o ty. Oni jsou skutečně, ti ostatní jsou také nesmrtelní. Jenom naše planeta teď zvýšila vibrace a teď je zvýší. Mezi 8. a 11. listopadem nastává poslední odskok. Otevírá se poslední brána, která se uzavírá 30. března 2013. Kdo v tomto roce a 5 měsících splní podmínky, to znamená, je spokojený se svým životem tak, jak se děje. Je optimista samozřejmě. Umí odpouštět. Sexualitu má samozřejmě v suchu. Neumí mít zlosti, neumí nenávidět, neumí litovat, to se dozvíte, proč ne tyhle ty emoce. Neumí kritizovat ani posuzovat. Uvědomte si, že jestliže všechno je Bůh, tak vám může být úplně jedno, co kdo, jak dělá, jakým způsobem, protože ten Bůh hraje tuhle roli. Prosím vás, neposuzujte toho člověka. Vy jste zodpovědní za chování vaše. To je váš úkol pro duchovní, tohle hmotné tělo. Tady ve hmotě, než ho odloží. Takže já vlastně de facto, protože část těch bytostí, kterých patříte samozřejmě i vy a všechny lidi, co chodili ke mně do mého soukromí, vedu k tomu, abych urychlila v čase jejich vývoj. Jste lidi, kteří jste schopni tohle pochopit. Potom, než byste se dostali v karmickém zápisu k tomu, než by byla bolest, nebo samozřejmě nemoc, nebo opravná situace, to by se nestihlo do konce toho března 2013. Takže já vytáhnu ten váš zápis při aurickém sezení, upozorním vás na to, co neumíte a na co se máte zaměřit. Samozřejmě ukážu vám to v praxi. Pozor,
Když jsem to ale sondala, už jste viděli vlastně, že čas je jenom trvalá přítomnost neboli věčnost. Jo? A vy jste to tady neudělali dobře v uvozovkách v jednotě. Ten zápis já vytáhnu, to znamená vygumuju tuhletu situaci minulou, kterou jste měli, tak si pište, že to hned opravíte. Buďte připraveni na opravné situace, když už se odhodláte k tomu, že vám tu starou vytáhnu. Jo? Radujte se z toho, prosím vás. Není čeho se bát. Vaše nadjá si zvolilo tenhle vývoj až do bodu B. Zvolilo si úplně všechno, s jakýmkoliv situačním záběrem, protože oni vědí, co se máte naučit. Takže i kdyby třeba žena měla 10 partnerů, mají být. Jo? Má se to stát, prosím vás. To není žádná hanba, jako posuzovat člověka podle osudu. Ten osud zkrátka se děje. Máte ho napsaný i v hmotném těle. Abych vám to přiblížila ještě jinak z globálního hlediska, musím se dotknout tématu Akáši. Prosím vás, je to vlastně kronika nebo historie, která je připoutaná k této planetě. Tuto historii má samozřejmě každá planeta a má jí celý vesmír, i menší vesmíry, galaxie, má to zkrátka je to úplně komplexní. To znamená, že kdokoliv se, kdykoliv, jakákoliv bytost, i zvířecí, rostlinná, člověčí, narodila na této planetě. Její záznam tady je. A je tady i záznam toho, kdo se narodil, kdy a kde i jak se bude jmenovat. To všechno tady je. A jak jsem to dneska někomu vyprávěla, je to, zkuste si představit takovou velikou obří prskavku. No. Ta prskavka je vlastně ta Akáša. A jenom tam, kde to prská, tam, kde prská ten oheň, tam my teď žijeme. Je to vždycky část, jakoby té prskavky. To, co už odprskalo, to už je mrtvé. My už jsme vystoupili jakoby z toho bytí tady, jo, z té hmoty. Skočili jsme do aurického božího těla a čekáme a vstupujeme do toho života v dalším prskání, v přítomnosti tady, která se odehrává tady na planetě, pokud tady máte nějaký čas být a odprskat si to teda jako, jo. Takže, a teď pozor, v okamžiku, kdy skákáte sem, skáčete, moje čeština je šílená, já se omlouvám, to je tím, že u nás v rodině je Francie, Itálie, Anglie, Amerika, jo, to je šílený. Takže, prosím vás, nezlobte se, já mluvím jako starý prase. Když skáčete sem z toho aurického těla, do té přítomnosti tady na planetě, tak si vybíráte ten svůj chvíleček. Proto skáčete v určitém astronomickém řádu a otočce. Máte svoje ascendenty, svoje domy, to všechno je určující. A vždycky to dítě se narodí v určitém okamžiku, který to jde. Kdyby to prošvihlo, třeba ta matka nebyla připravená na to dítě, musí počkat třeba 15 měsíců, než to bude zase nějakým způsobem, aby tohle dítě se sem prolnulo. Já si pamatuju, jak jsem toužila po druhém dítěti, aby ta moje Petruška přišla. Tak v té době můj muž nechtěl mít druhý dítě. Já jsem byla úplně jak šílená. Já jsem furt slyšela brečet dítě. Furt jsem koukala každému do kočárku. Jo, jsem věděla, že se ke mně blíží, že chci přecínit. A jednou, to byl takový extrémní případ, jsem něco přepírala v kuchyni, v koupelně, ručně. Byla jsem unavená, to bylo pozdě večer a najednou jsem ji slyšela. A ona mi říká, maminko, dělej, já se musím narodit. jo, vy už potom budete i slyšet tyhle ty věci, tady ta komunikace skutečně prosím vás funguje. Jo. Takže ty děti vědí, že už tady kolem mě kroužila, že nevěděla, kam se usadit. Tak to vaše hmotné konání, prosím vás, je pro tyhle ty se strašně důležité. Takže, tady vidíte, že po stáhnutí vašeho aurického těla se vám rychle urychlí náraz zpět
No, přijdete do opravných zařízení. Tak, tohle jsme probrali a vrátím se ke 4. čakře. Tady jsem vám vysvětlila, co nemáte dělat, aby se vám čakra buď neuzavírala, anebo naopak hodně neotevírala. Tady jsou také 2 emoce, které jsou v uvozovkách zakázané pro člověka, který žije přítomností. První je, prosím vás, nenávist. Teď už víte, že to, co děláte božímu tělu, jakýkoliv vztah k němu máte, tento vztah si zapisujete a učíte ho konat buňky vašeho hmotného těla, protože oni jsou vaši malí človíčkové, kteří ve vás žijou a pracují. Takže mi určitě už umíte odpovědět, když bude člověk někoho nenávidět, jakou nemoc mu bude. Ano, je to rakovina. Tisíci prožitků nenávisti k jinému člověku. Zkuste si představit, nenávist pro člověka v představě je toho druhého člověka uškrtit, zadupat, rozčtvrtit, zlikvidovat, nevidět. Takže v každém těle, v každém systému se čas od času někde objeví buňka, která se začne vyvíjet nekontrolovaně. Pokud ale budete lásky a budete sloužit druhým, budete mít rádi, budete jim pomáhat, to samé budou dělat vaše buňky druhého těla a oni tuhle buňku, která se vždycky v těle někde objeví, zlikvidují. Je možné, že i taková, že to tělo samozřejmě, my tady žijeme i ve hmotě a vždycky mi nahoře říkávali, že stačí třeba, že když některou část vašeho těla třeba nějak přetížíte, dejme tomu, když bude starý dědeček a bude mít pořád fajfku takhle v koutku, jo, že pořád tam bude něco tlačit. Jo. Tam se většinou toho člověka vyvine rakovina, protože ten tlak pořád je stejnoměrný. Ten člověk nemusí mít ani nenávistný sklon. Jo. Takže vidíte, že když ale ten člověk pak se chová krásně, dojde mu pomoc. Nejenom z toho těla, ty tělní buňky si pomohou, ale navíc pak samozřejmě se projeví i z medicínského hlediska, že i ten Bůh, který je v tom lékaři, přijde na to a pomůže nám, udělá nám všechno. Ale prosím vás, vyvarujte se. Každý, kdo ve vašem okolí kdy měl rakovinu, zkuste si promítnout, co ve svém životě prožívá, že to nenávist skutečně vytvoří. Ta buňka pak umí požírat druhý. A žere, a žere, a žere, až skutečně to tělo sežere. Ta nemoc je samozřejmě pak pro toho člověka vysvobození. Psychicky. Uvozovka. Ona skutečně ta nemoc pomáhá, to nejsou blbosti, když se takhle běžní lidi se ptají, co tomu nevěří, tak si to myslí, že to jsou blbosti. To není, prosím vás. Ten člověk, který někoho někdy nenáviděl a najednou to tělo jeho má rakovinu, tady jde o to, aby ten Bůh zastavil tyhle procesy. To znamená, že ta rakovina vlastně toho člověka, který nenávidí, chrání od toho, aby toho člověka nenáviděl, protože v tu chvilku má starosti sám ze sebou. Jeho něco bolí. Proto ta nemoc taky takhle se vyvíjí. Druhá negativní emoce, která tady je prosím vás lítost. Spoustu lidí neví, že lítost je negativní emocí. A spoustu lidí to dělá pouze proto, že jsou naučení, prosím vás. Oni si myslí, že to je dobrý vychování, litovat druhý, když se mu něco stane. Tak to není. Uvědomte si, že my všichni, a to už víte, máme své osudy přesně nastavené od vašeho nadjá. Vaše nadjá si vybralo váš osud i osud vašich blízkých, protože přes blízký jste většinou rozkoušený k tomu, abyste je meditovali samozřejmě. Když toho člověka máte rádi, tak máte větší sklon, jako fakt trpět, když se mu něco děje. Ale i ten člověk má stejná nad sebou pravidla jako vy. On zrovna tak si vybral svoji cestu. Zrovna tak má bod A do bodu B a potřebuje si ho, prosím vás, prožít tak, jak ho prožívá.
A jestliže vy litujete jeho, nebo sebe, nebo jste rozlítostnění v duchovní partii vašeho těla, že se ta situace děje a že se tohle děje, vy vlastně nesouhlasíte s jeho učením. Teď jste se proto narodili, abyste se tohle naučili. To je odpor vůči tomu a je to, prosím vás, nevědomost. Hrubá nevědomost. Nelitujte druhého člověka ani sebe. Děje se to správně. Ten Bůh v nás miluje strašně. Vždyť my jsme buňky jeho těla a on nemá ego. To ten člověk, který se dole na té zemi kouká, zvedne hlavu, vidí dvoje dveře, jo? První jsou pozitivní, druhý jsou negativní. Jestliže ten člověk mluví v egu, řekne, proč zrovna já? No proč ne já, proč ne někdo druhý, proč bych svůj osud hroznej měla prsknout někomu na krk? Ne, já jsem ho vyfasovala. Snažte se zapamatovat, prosím vás, že slovo proč, otázku proč, řekne vždycky ego, který to nechce. Je nervózní, jak to, že já, proč ne on, ne, proč ne, proč se ptá vždycky ego. Tohle jsem prožila, tohle jsem si zasloužila, tak teď to vyřeším. To je všechno, co máte udělat. Pak jste v přítomnosti, prosím vás. A pokud ale řeknete, když víte, že ten Bůh je dobro a miluje vás a vše je dobré, držíte se téhle jediné věty. K čemu je to dobré? Že se mi to stalo. Tak ty negativní dveře zmizí, tyhle se otevřou a vy víte, proč se vám to stalo, proč vám to bylo dobré. Pak jdete dál a zase přijdete k dalším dvojím dveřím a řešíte zase něco jiného. Prosím vás, vždycky se ptejte, k čemu je to dobré, že se mi to stalo. Přijde klid, mír, vaše sestra se uklidní, tohle to je skutečně už vedení v kostce. Ano. A nepochybujte o tom. Žádný lítosti, prosím vás. S láskou v srdci váš život se neuvěřitelně sklidní. To je jediná reakce, která je v přítomnosti povolená. Dívejte se. S láskou lehce budete prožívat své osudy s optimismem na jedničce. No dobře, stalo se mi to, je to můj osud, přijímám ho. Přišel jsem proto, abych se něco naučil. Hurá. S láskou se budete milovat s partnerem v sexualitě a s láskou lehce odpustíte. I druhým, když je budete milovat. Já teď mluvím, prosím vás, o bhaktismu, protože když je někdo mystik, tak je samozřejmě z jogického pohledu bhakti. A já jsem se narodila jako bhakti jogín. A pardon, mě teď něco napadlo, abych na to zapomněla, jo? Tak to tady poznáme. A teď vám ukážu, jak je strašně jednoduchý život, když jste bhakti jogín. Když milujete všechny lidi stejně, nemáte někoho výš, někoho níž. To je skutečný bhaktismus, prosím vás. Teď si zkuste představit, že moje děti žijí neuvěřitelně daleko v cizině. Já když jdu na ulici, kdokoliv ke mně přijde do kuchyně a sedne si, kohokoliv potkám. I vás, já vidím svoji rodinu. Můj osud k tomu samozřejmě se tak vyvíjel, protože mí rodiče měli jenom mě. Maminka se mnou prožila tak neuvěřitelně těžký porod. A ten taky byl dobře naplánovaný. A měla ještě dlouhé měsíce následky. Zbělely jí vlasy. Určitý úplně vypadaly, taky narostly jí vlasy v 25 letech. Po porodu za 2 týdny dostala těžký zánět mozkový plán, který údajně byl do ní zanesený na té porodnici tenkrát. Takže ona se bála druhého porodu a já jsem strašně trpěla. Já jsem tak strašně chtěla mít někoho doma, nějakého dítě, jak se povídala. Protože většinou
ty rodiče neznají moc ty děti. Jo. Uvědomte si, že sice jste jedna rodina, ale to dítě jde do školy, jdete do práce, pak zase se 8 hodin spí. Jo. Většinou času, když si uvědomíte celkový čas, kdy jste s vašimi dětmi, tak ono to není moc. A navíc děti se před těma rodičema skutečně chovají jinak, než mezi svýma vrstevníky. Takže já jsem tak toužila strašně hodně. Je pravda, že celý ten osud, tak jak byl dokonalý, protože já jsem byla vychovávaná velice přísně a když mě našich 8 hodin teda posílali spát nekompromisně, tak já jsem vlastně se minimálně hodinu a půl udržovala v přítomnosti Boha, což byla úžasná vlastně duchovní praxe, kterou mi tahle samota zaručovala. Ale hlavně, protože já jsem v uvozovkách, jenom prosím vás v uvozovkách čarodějnice, já jsem se narodila 30. dubna, večer 8:30, kdy už se lítá na sabat. Ale věřte mi, já jsem v tomhle životě nikdy magii nedělala. Přesto, když jsem jednou byla u Jiříka Vondráka, určitě Jirku Vondráka znáte. A byla jsem tam se svojí starší dcerou, která tenkrát už byla těhotná, odcházela do Francie. A tak jsem mu říkala, prosím tě, tak se na mě taky podívej. To je 13 let zpátky. A on takhle jel po těch aurických tělech a najednou asi ho něco napadlo se podívat někam, kam neměl. To nevím. A jak mě takhle jel nad trojkou, tak najednou odskočil, jak když ho kousla nějaká zmije, jo. A říká mi, čím ty jsi byla? Já říkám, já nevím. A říká, tam je v minulých životech samý rituál. A říkám, hele Jirko, já jsem sice 30. dubna narozená, ale magii bych v životě nedělala. Ne, moji vůli neprosazuju. Já jsem přišla kvůli jiné věci. Jenže uplynulo pár let a já jsem si uvědomila, že skutečně ten bhaktismus, prosím vás. Já třeba si pamatuju jako dítě ve škole, někdo udělal něco nečestného. To bylo tak nespravedlivé, že já jsem se tak durdila, teď jsem to zjistila. Než jsem k tomu člověku došla, tak místo, abych mu vynadala, tak jsem ho objela a řekla jsem, už mi to nedělej. Mně to bylo tak hrozně líto. To se nedělá. A on začal brečet, to už mi to nikdy neudělalo. Vidíte, tady je stavění karmy. Já jsem neuměla oplácet zlo zlem. Nečestností. Už jsem zase řekla to. Oni to v tom smyslu skutečně ten Jirka měl pravdu, protože tohle jsou rituály, ale oni nejsou magický, to jsou nadmagický. Vy se stáváte otcem. Končí karma. Takže Bůh ve vás to odráží. Ten Jirka tenkrát, když si tam šáhnul, tak vlastně byl odražený. Jo? Ten člověk má nepověřitelnou, prosím vás, ochranu. Láska je nejsilnější zbraň ve vesmíru, to si pamatujte. Se k tomu dostaneme za malou chvíli, až budeme probíhat magii. Takže žádná nenávist, žádná lítost. S láskou se lehce ubráníte druhému člověku. Ne, já to neudělám, nezlab se, nikoho nepoblížila. A s láskou budete respektovat kohokoliv. Smíte poradit jednou, dvakrát a pak se stáhněte a radujte se z toho, že ten člověk si jde pro vlastní zkušenost, prosím vás. To je strašně důležité. Jo? Ono by se ta agresivita otočila proti vám, protože vy byste najednou Bohu bránili v jeho zkušenosti.